Do Trnavy namiesto Jary dorazil cirkus Aleš. Ste tu už nejaké 3-4 dni. Budete, myslím, do nedele. Predstavte nám cirkus, predstavte nám, čo nás čaká, na čo sa môžu Trnavčania a obyvateľa okolitých miest tešiť. Takže sezóna nám začala v Trnavie. Sme rádi, že nám to vyšlo v tomto městě, protože jsme zde spokojení s návštěvou a přivážíme vám spoustu novinek tento rok, což znamená adrenalinové vystoupení kaskadérů v ocelové kouli. Jedná se o 3 kaskadéři, kteří jezdí na motorkách, končí vystoupení tím, že se vypne světlo a vlastně jezdí ve tmě. Potom máme spoustu zvířat, samozřejmě fakíři, žongléři, zajímavé drezury, drezury tigrů, drezuru psů, šelem. Samozřejmě v tomto zimním počasí je stan příjemně vytápěn, takže se lidi nemusí obávat, že půjdou do zimy. Můžou se samozřejmě občerstvit, podáváme teplé nápoje, takže nemusí se ničeho bát. Aké konkrétné vystoupení s akými zvěratami čekají hlavně děti? Takže děti samozřejmě než drezura tigru zajímají drezura kamerunských koziček, kterou předvádí můj 4letý syn. Já mu samozřejmě pomáhám v tom. A taky samozřejmě baví drezura poníků, kde na nich jezdí opice, což je pro ně velice zajímavé. Zajímavé je pro ně, když předvádíme na vystoupení hady. Máme krajty, délka je jednoho hada je 4 metry, což jsou unikáty, je to zajímavé. Drezura velbloudů, kladrubských koní, takže zvířátek je pro děti tady dost. Je možné zvířátka vidět aj mimo vystoupení? Samozřejmě po celý den je otevřený cirkusový zvěřinec. I mimo vystoupení od rána od 10 hodin můžou návštěvníci navštívit náš cirkusový zvěřinec. Povedzme si ještě časy, kdy budete mít vystoupení. Takže všední dny máme vystoupení v 5 hodin, přes víkend v sobotu je ve 2 a v 5 a poslední vystoupení se koná v 11 hodin a končíme potom turné vlastně v Trnavě. V středu alebo vo čtvrtok se určitě uvidíme na vystoupení a přineseme z něho malou reportáž. Ano, samozřejmě už se budu moc těšit.